dneska tady na pláži a rozdáme takovou malou slavnost. Bude grilovačka. Máme tady krevetky, budou bramboráčky, salátek, nějaký ten sandátek tady bude, sepílový koušky, taky máme ze sepě, kterou jsem ulovil. Jako jo, takže bude pochoutat, tam koukám, bude taky nějaký masíčko pěkný. Jo, takže máme tady takový rozlučkový odpoledne, že přátelé budou už odjíždět zítra, nebo pozítří, nebo popozítří, to se ještě uvidí. Prostě jak dlouho budeme slavit, jen odjezd, se uvidí. Takže tady máme sandátka takhle pěkně. Jo, taky je vlastoručně ulovený sandátek, febru. Té krevety, ty jsou vlastoručně koupený v Mercadoně. To prase jsme taky neulovili. Tamhle. No a kroužky máme někde schované ještě ve víně. To je tady. Tady to jsou sepilový kroužky naložený ve víně. Ve speciální majdičce. Jo. Sepě to byla pěkná velká. Tu jste ostatně viděli, jsem ulovil v Atlantiku. Takže je dobrý. No a takhle hezky to vypadá, když se to upeče. Koukejte na to, je to opravdu luxusní. Zeleninka, jo. Bude několik chodů dokonce. A čau. Ahoj. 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 Ahoj.